Ahoj, děti, podíváme se na stranu 34. Je nadepsána písemné násobení jednociferným činitelem. Na prvním žlutém rámečku vidím, jak je zde vysvětlen postup výpočtu příkladu 142 krát 2. Tak, toto je víceciferný činitel, ale ten je vynásoben jednociferným činitelem. No a my si ten postup představíme zde. Tak, jdeme na to. 142 krát 2. Tak čím začneme? Násobíme ze spoda a nejdříve jednotky. Takže 2 krát 2 rovná se 4. Číslo 4 napíšeme pod jednotky. Násobili jsme jednotky, zapisujeme do sloupečku jednotek. Dále. 2x4 násobíme desítky. 2x4 rovná se 8. Číslo 8 napíšeme pod desítky. Násobili jsme desítky, zapisujeme do sloupečku desítek. A nakonec 2x1 násobíme stovky, 2x1 rovná se 2. Číslo dvě napíšeme pod stovky. Násobili jsme stovky, zapisujeme pod stovky. Takže součin příkladu 142 x 2 rovná se 284. Nejdříve násobíme jednotky, potom desítky, potom stovky a my si to jdeme vyzkoušet do cvičení 1. Zadání vypočítejte, tak jdeme počítat. Jak to bylo? Od jednotek, že jo? Ze spoda nahoru. 2 3 rovná se 6, pěkně do sloupečku. 2 krát 4 rovná se 8, zase, dáváme si pozor. 2 krát 1 rovná se 2. Tak, 143 krát to znaménko zde musí být, jinak by to bylo sčítání. Krát 2, 2 rovná se 286. Tak, ještě jeden příklad, ukázka. 4 krát 1. Rovná se 4, 4x2 rovná se 8, 4x2 rovná se 8. No tak to bylo hodně jednoduché, já si myslím, že jste připraveni. Máte tušku a papír, chvíli si zastavíte video a zkusíte si vybrat nebo vypočítáte všechny následující příklady. Takže vypínejte a za chvíli vám ukážu řešení. Tak teď jsem zvědav, jestli jste teda poctivě vypočítali ty čtyři příklady, které tady jsou, anebo jste si něco vybrali. To už záleží na vás. Ukazují řešení, tak nejdřív to, co jsem počítal já, tak to mám správně a teďka tady, jak to bylo. 3x2, 6, 3x1, 3, 3x3, 3 3, 9. Takže první 9 36, další 2x1 rovná se 2, 2x3, 6, 2x4. 2 x 4, 2, x 2 4, já už jsem říkal výsledek 462. No a C, -čko, 484 a ten druhý příklad 828. Máte? Bezvadný. A já si myslím, že byste mohli zkusit ještě tyhle ty příklady. Takže prosím, opět si přerušte video no a zkuste počítat tyhle ty příklady. No, máte? Bezvadný. Tady už jste počítali čtyřciferné číslo a násobili jste ho jednociferným. Tak,

2, 6, 3x3, 9, 3x2, 6, 3x1, 3. A ještě tady jste počítali 2x1, 2, 2x3, 6, 2x2, 4, 2x4, 8. No a tady to bylo 3x3, 3x3, x 3 x 3 Dobrý, 999, 9999, to jsem se přeřekl. Tak, já si myslím, že tyhle ty lehké příklady na Písemné násobení jednociferným činitelem zvládáte, a můžete se potom podívat na další video, kde už ty příklady budou, hmm, myslím, že, hodně obtížnější.